Taneční milovníci si mohli přijít na své v pátek 29. dubna. Na nádvoří zámku se totiž konal Mezinárodní den tance. Tak na dnešním tanci, dní tance, vystupovalo asi 7 skupin, převážně dětí a mladých lidí z Lanškrouna, z různých uskupení od základní umělecké školy, která vlastně přebrala hlavní patronát této akce, ale podílejí se tady Juicy, DC Dance, IZ Studio, Ivety Zahradníkové, Sluníčko, Breakdance, Street Dance. Sama jsem byla velmi překvapená, kolik dětí a kolik mladých vlastně tančí, protože opravdu se tady ukázalo, že tanec a hudba spojuje a že to s těmi dětmi není tak špatné, s tím trávením toho času, a za to jsme, myslím, rádi všichni. V Lanškrouně svůj tanec předvedla také vícenásobná mistryně České republiky v twirlingu Týna Kolomá. Cvičím od svých 4 let. A jmenuje se to twirling a je to vlastně spojení gymnastických, tanečních a baletních prvků s prací twirlingové hůlky. Dcera mě dělá velkou radost, protože má úspěchy a na všech těch Evropách ji doprovázím a vlastně kostýmy a rekvizity všechno dělám já, takže to mám i takovou zábavu. Dohromady mohli diváci zhlédnout 20 tanečních vystoupení. K vidění byly ku příkladu scénický tanec, street dance, breakdance, pohybová cvičení, hip-hop a další směsice současných tanečních směrů. Přišel jsem se podívat na dnešní odpoledne na krásné tancování, na krásné písničky. Mám tady svou dceru, kterou jsem mohl vidět naživo a je vidět, když ho trénovat, jaký jsou pokroky. A dnešní den, Mezinárodní den tance, jsem si skvěle užila. Vystoupilo tady strašně moc tanečníků pod vedením nejrůznějších lektorů z celého, dá se říct, Lanškrounska. Takže jsem ráda, že svítilo sluníčko, že nám nepršelo a že to bylo úžasné. Dodala k celému odpolední jedna z vedoucích taneční skupiny Juicy, Šárka Marková.